Zdeněk Kolář porazil ve čtvrtfinále Futuru v Poreči Rakušana Pascala Brunera po výsledku 6-4, 5-2 scratch. Zdeňku, jak hodnotíte dnešní utkání? Tak hrál jsem dneska, si myslím, vydařené utkání, když jsem do obou setů nevstoupil úplně tak, jak bych si představoval, ale i když soupeř měl velice nepříjemný kraťasy a čopy, který jsem hrozně těžce četl, tak si myslím, že jinak ze hry jsem byl lepší. V prvním setu jste za stavu 5-4 prolomil soupeřovo podání a první set tak získal. Jak jste viděl ty klíčové okamžiky prvního setu? Tam jsme se o ten gem, myslím, hodně tahali, byly dlouhé výměny, ale ty důležité balony jsem zahrál odvážně a aktivně a šly na moji stranu. Ve druhém setu vám soupeř za stavu 5-2 pro vás utkání skračoval. Co se tam vlastně stalo? Tak on vlastně po mém proměněném setbolu po prvním setu kopl do reklamního panelu, takže si myslím, že a od té doby začal trošku kulhat, nebo jsem si toho všiml, že šel na lavičku a trošku pokulhával. Sice pak na začátku druhého setu hrál úplně normálně, ale pak za stavu, když jsem vlastně dal na 3-2, tak jsem viděl, že trošku ho to začíná víc bolet a potom ty poslední dva gemy, tak to už moc běhat nemohl, tak a říkal, že si obnovil zranění nohy mě, takže si myslím, že to bylo asi tím kopancem. No. Byla vlastně na soupeři znát třeba taky únava, přece jenom odehrál tady 4 zápasy v kvalifikaci na rozdíl od vás. Únava nevím, na jeho pohybu nebo ze hry to určitě znat nebylo. Já myslím, že tak dlouho jsme nehráli, aby se projevila ta únava. V semifinále vás tady v Poreči čeká buď to druhý nasazený Kristian Mesároš nebo Jurij Rodionov. Znáte své soupeře a s kým byste si třeba zahrál radši? Znám akorát Mesároše, Rodionova neznám a já myslím, že je to celkem jedno. S kým si zahraju, já se na ten zápas těším a připravím se na něj a zítra budu zase připravený.